Kapitola 5. Telefon na druhém konci drátu vyzváněl nekonečně dlouho. To je Ústředna, informovala mě polohlasem mimo sluchátko a pak spíše sama pro sebe. Někdy to tam dlouho neberou. Ještě chvíli seděla nehybně, málem už k mému zděšení zavěsila, pak ale vykřikla. Dobrý den, tady je Mirka. Ano, doktora Truhláře. Děkuji. Opět jsme čekali. Ahoj, Toníčku, rozveselila se za chvíli moje sekretářka. Pak se něčemu zachichotala a pokračovala. Já ti přidám inženýra Šaldu. Dobrý den, vložil jsem stěžka do sluchátka. Už jsem cítil svědění po celém těle, pálení a tlak na hrudníku i v břiše. Nemoc nezadržitelně zachvacovala organismus. Nezlobte se, že vás ruším v zaměstnání, ale myslím, že věc je dosti vážná. Vlastní hlas mi zněl dutě a cize. Asi to tak bývá. Co byste potřeboval? Ptal se věcně, spíš studeně. Myslím, že mám cukrovku, pane doktore. Asi bych potřeboval vyšetření. To asi ano. A byl jste už u obvodního lékaře? Jak může mluvit tak všedně o takové věci? Ne, dosud ne. Já se obracím přímo na vás. Musel v mém hlase tu naléhavost slyšet. No, já nejsem internista, ale samozřejmě vám mohu zařídit vyšetření a případně i hospitalizaci. Přikyvoval jsem a neodpovídal. Doktor Truhlář listoval v kalendáři a doplnil k řečenému. Pane inženýre, přijďte za mnou zítra odpoledne, já mám službu a probereme to. Tedy pokud můžete. Ano, hlesl jsem. Já si to zařídím. Bylo mi jedno, co se bude dít. Zítra půjdu ke specialistovi. Vůbec mě nenapadlo, že je specialistou na něco docela jiného. Byl to prostě specialista. Rozloučili jsme se a zavěsili. Z práce jsem odešel dřív o 2 hodiny. Volno jsem dal i sekretářce. V kanceláři už nebylo co řešit. Bylo-li tam vůbec kdy co řešit. Marii jsem přistihl nad knihou. Či lépe řečeno, urychleně ji skrývala, jen jsem vstoupil do pokoje. Co jsi zjistila? Ptal jsem se netečně. Netrap se, Kájo. Snad všechno dopadne dobře. Hledala jsem, jak se správně vedou jehličnaté zábaly a zálevy. Děkuju ti, Marie. Děkuju. Vzal jsem její ruku do dlaní a stiskl, jako bych se loučil před cestou na jižní pól. Zítra budu exaktně vyšetřen. Specialistou. Jestli mám nebo nemám cukrovku, pak se zaměříme na další. A co dělá ta vyrážka? Myslím, že je to horší, řekl jsem, aniž jsem o otázce příliš přemýšlel. Napřed musíme najít, jaký obraz má cukrovka. Vždyť zítra mě budou vyšetřovat. Půjdu do nemocnice. Vykulil jsem skoro v píše oči. Snad se ještě chtěla zeptat, proč chci znát příznaky, když bez tak budu vyšetřen. Místo otázky ale sáhla po knize v uvolněné vazbě. Tady, 123. Tak čti. Zalil mě podivně příjemný pocit, jako bych se po horské túře zavrtal do peřin. Příznaky cukrovky bývají sucho v ústech a žízeň. Nemocní zahánějí žízeň hojným pitím, vypijí třeba 10 litrů vody. Cukr potřebuje ke svému vyloučení hojně vody, kterou z krve odnímá, a proto cítí diabetik stále žízeň. Příznačné je svědění u cukrovky. Kůže bývá suchá a trpí lišej a nežity. Dále má nemocný hlad neukojitelný, ač hojně potravy přijímá. Následkem nemocný chřadne a bývá stísněný, ačkoliv jindy vše lhostejně snáší. Marie, dříve než si začala číst, chtěl jsem tě poprosit o trochu vody. Mám neukojitelnou žízeň.
Chvíli na mě zdrceně hleděla, než vstala, aby mi přinesla sklenici vody. Bylo víc než jasné, že jsem vážně nemocný muž. Kapitola 6. Marie seděla v čekárně těsně vedle mě. Mezi samými ženami, staršími i mladšími, většinou těhotnými, působil jsem asi nezvykle, ale vnější dojem je v některých případech naprosto bezvýznamný. Takovým případem byla i úplavice cukrová, jak se v knihách také nazývá. Ordinaci konečně opustila poslední gravidní žena a sestra vyzvala Marii, aby vstoupila. Ta pohodila hlavou ke mně a já jsem se pokusil vstát. Ještě štěstí, že mě Marie provázela, protože teď mi mohla pomáhat z čekárenské židle. Cesta do ordinace se ukázala být náročnější, než jsem předpokládal. Na půli cesty jsem se musel opřít o stůl s rozhozenými vlastami a zdravotnickými pracovnicemi. Ve dveřích stanul doktor Truhlář a sledoval mé úsilí přiblížit se do vyšetřovny. Už jdu, pane doktore. Už jdu. Hned to bude. Pomalu jsem ujišťoval Truhláře, který jen mlčky přikyvoval. Místnosti vévodilo podivné vysoké křeslo, či spíše lehátko s kovovými třmeny a lampou mezi ně hledící. Vyskočte si, promiňte, posaďte se sem, pane inženýre. Sestra se něčemu nevhodně zasmála. Nepochopím, jak může mít důvod k veselí, když vidí tak zasaženého člověka. Děkuju, pronesl jsem temně a vyčítavě se podíval na sestru. Truhlář se posadil proti mně, přehodil si nohu přes nohu a zaklesnuté prsty rukou položil na koleno. Tak co vás trápí? Já jsem sice gynekolog, ale myslím, že když mi povíte vaše základní potíže, tak něco vymyslíme. Už od pohledu bylo zřetelné, že nepatří k těm, kteří se s pacienty zbytečně mažou. Usmíval se sice, ale čert mu věř. Cítím se velice unavený, zmožený, pane doktore. Trvalé sucho v ústech a žízeň, i když ji zaháním hojným pitím. Pociťuji svědění a celá kůže se mi zdá suchá a trpím lišejí a nežity. Však se jen podívejte, co se mi například udělalo tady. Doktor Truhlář vůbec nezměnil svůj pohodlný posas, když mě sledoval, jak snímám ponožky. Z dálky a zcela bez výrazu prohlížel mou vyrážku a pak jako by nic prohodil. Tohle nic není, to je nějaká urtikárie nebo něco kontaktního. Já tomu nerozumím, ale s tímhle to nesouvisí. Myslím, že tekutý pudr to vyřeší. Tedy to odbil dost nepěkně. Opravdu je znát, že dělá jiný obor. Naštěstí člověk má možnost poučit se jinde, v knize. Tak jak to líčíte, je to opravdu dost nápadné. Určitě vám to vyšetření zajistím. Měl někdo z vás, u vás v rodině cukrovku? Ptal se tónem, s jakým se nakupuje v mlékárně. Myslím, že ne, pane doktore. Dobře, obrátil se ke stolu a začal psát nějaký papír. S tímhle si dojdete na internu, můžete se obrátit na doktora Hergeta a že ho pozdravuju. On vám už řekne další. Podal mi lístek a tím mě zřejmě vykazoval z ordinace. A to teda ne holenku. A pane doktore, myslíte, že je ještě nějaká naděje? Naděje? Ujišťoval se lékař. Jak dlouho mohu ještě? Nedokázal jsem to vyslovit. Pane inženýre, naklonil se ke mně jako k batoleti. Co to povídáte? Za prvé, o cukrovce mluvíte jenom vy a vůbec není jasné, jestli ji máte nebo ne. A pak, dneska kolem nás běhá tolik diabetiků, že o tom nemáte ponětí. To už totiž dávno medicínský problém není. Dnes totiž, milý pane inženýre, má každý něco v nepořádku. Už nenajdete zdravého člověka vážně a vy máte třeba rozladěnou slinivku. Moc mě neuklidnil. Ale co o tom taky může vědět? Gynekolog. To už sestra otvírala dveře do prázdné čekárny, tak jsem se na nic neptal. Pojď, Marie.
Vyrazil jsem energicky a zpříma, až jsem se sám polekal, že si ublížím. V tu jímavou chvíli, kdy jsem byl odváděn naposledy k domovu, mohlo mě utěšit jediné. Konfrontovat totiž sdělení mladého truhláře s pravdami uloženými v knihách. Kapitola 7. Do práce jsem přišel až v poledne, spíše přivlekl zesláblé tělo do kanceláře a utrýzněným pohledem pohladil Mirku. Zaznamenal jsem změnu v jejím oblečení. Bylo to přirozené a pochopitelné. Sukně střízlivě pod kolena, punčochy v barvě pleti, nenápadný svetřík a vlasy ukázněně zčesané do ohůnku. Jsou to nedoukové, hlesl jsem, když jsem se u svého psacího stolu vydýchal. Neptala se, koho mám na mysli, bylo jí to jasné. Lehkomyslní laikové, kteří nepoznají, jak blízko mám. Bolestně jsem se podíval oknem do prosluněného dne. Což to není vidět na první pohled? A co vám řekli, pane inženýre, tedy jestli se vás mohu zeptat? Herget, co je to vůbec za chlapa? Napřed mi dali takovou šampusku. Už jsem nepociťoval stud. Můj pocit bujného mužství byl stejně roztříštěn. A vyšetřil pak moč? Zlostně jsem odhodil na desku stolu tušku. Prý nic? No dobře, povídám si, když nic, tak nic. To se ukáže při tom jejich vynálezu. Oni na vás něco zkoušeli? Polekala se Mirka. Ovšem, 3 dny předtím jsem nesměl užívat některé léky, ty mi vyjmenoval. A vy jste něco z toho bral? Snažila se uhodnout Mirka. To ne. Náhodou jsem nic z toho právě neužíval, ale co kdyby? Co kdybych najednou potřeboval některý ze zakázaných přípravků? Jen díky šťastné osudové shodě, nic z toho jsem v těch 3 dnech nepotřeboval. Pane inženýre, obdivně mě prohlížela sekretářka. No a dnes mi dali po těch hrozných, mučivých 3 dnech očekávání vypít nějakou břečku. Opakovaně, poslouchejte, opakovaně. My pak odebírali krev a co myslíte? Nic? Prý nic? Křečovitě jsem se smál tomu nesmyslu. Prý mi nic není. To jsou ti dnešní doktorci. Z toho, že jsem docela zdravý, mi bylo úplně na nic. Čím chce tedy vysvětlit to mé chřadnutí? Mé postupné dlouhodobé a plíživé strádání a vytrácení sil, to, že si mě chce ještě pozvat, se mi zdálo docela bezvýznamné a nedůležité. Zvuk telefonu jsem si uvědomil, až když jsem slyšel promluvit Mirku. Pro vás, pane inženýre. Děkuju. Do mikrofonu jsem napřed dlouze a znaveně vydechl, než jsem byl schopen se ohlásit. Tak jak to vyšlo? Naléhavost v hlase nedokázal tlumit ani telefon. Zatím není v jejich technických silách a laboratorních možnostech prokázat klíčící neduch. To mě trochu leká. A dříve než zřejmě budou k dispozici nějaké citlivější přístroje, co? Co mohu dělat? A co ta vyrážka? Mirka seděla u stolku s psacím strojem tiše jako mlok. Moment. Oddálil jsem odpověď a sevřel sluchátko mezi tvář a rameno. Sekretářka byla otočena zády jen spola. Periferním zrakem mě zřejmě sledovala. Bylo mi to ale už jedno. Sklonil jsem se, sněl polobotku a pak velmi pečlivě i ponožku. No, odkrajoval jsem do sluchátka. Nic nového, tedy myslím, teď úplně čerstvého v tuto chvíli nevidím. Stišil jsem v podivném studu hlas. Mirka dozajista vnímala skloněná záda v saku, oble vyklenutá nad deskou stolu. V okamžiku, kdy jsem byl v nevýhodné pozici a soustředěn na svůj problém. Mirka vstala a tichými krůčky přešla až k mému psacímu stolu.
Nevěděl jsem o ní až do chvíle, než o sobě dala vědět. Trhl jsem sebou tak, že sluchátko ze sevření vypadlo a já jsem znehybněl. Ze země se ozývalo prosebné: Halo, halo, stalo se ti něco? Ale já jsem mlčel, protože jsem nechtěl unáhleně odpovědět, že všechno je v pořádku. Pane inženýre, dáte si kávu? To tak. Kávu. To si můžu rovnou lehnout do hrobu. Nedovedl bych zdůvodnit, proč právě káva by měla být tou finální škodlivinou, ale že mi nemůže prospět, bylo jasné. Tak čaj? Ano, svolil jsem. Čaj. Lehký a slabý, střídmě oslazený, snad snesu. Kájo, kvokalo sluchátko. Co je, Marie? Co to slyším? Ty chceš pít nějaký čaj? Bez rozmyslu, aniž víš, jaký čaj? Útočila. Nemám jinou volbu. Odvětil jsem tragicky tlumeným hlasem a konečně se vyprostil spod stolu. Zavolám ti později. Snad. Zavěsil jsem a pociťoval zřetelný neklid. Z čeho mohl pramenit? Kapitola 8. Marie, úžasl jsem, sotva jsem spatřil svůj pokoj. Nedokázal jsem hned zjistit pravý důvod rozsáhlých změn. O malování nebyla řeč a o stěhování už vůbec ne. Nebo že by nám snad praskla voda? Vykradeni jsme byli. Určitě mám co dělat s vloupáním. Zásadně se tedy ničeho nedotýkat, do pokoje raději vůbec nevstupovat. Marie! Kájo, ty už jsi doma. Nějak dřív, málem jsem to nestihla. Kdy se to... Stalo se tady něco? Vyšetřoval jsem. Karle, to je přesně podle pokynů knihy, hlásila radostně k té spoušti. Co ta postel? Kde jsou koberce? Na holých parketách jako kapitánský můstek doprostřed pokoje trčela pelest. Okna umytá, ale bez záclon. Stůl čistý, ale bez ubrusu. Na židli plechové umývadlo s bakelitovou krabičkou na mýdlo. Jestli pak je ten zpropadený šafrán. Nelad. Nikdy dřív bych nevěřil, že můj pokoj může působit tak cize a nehostině. Tady. Poslouchej, strana 45. Knihu nosila stále sebou. Text znala čím dál lépe a činilo jí to viditelně spokojenou. Teď jsem také pochopil, z čeho vyrůstal ten neklid a nedobrý pocit poutníka v nočním lese. Vyšetření, která jsem zatím absolvoval, byla negativní. Znamená to, že jsem zdrav? Jistě, že zdaleka ne. Copak se může jen tak bez příčiny objevit vyrážka, rozesvědět celé tělo, rozbolet kosti, klouby a všechny útroby? Naopak, soudržnost organismu byla zasažena velmi hrubě. Přesto současné metody v lékařství nejsou schopny nemoc přesně vymezit a identifikovat. Ano, jsem tedy nemocen a počínání ženy je zkrátka na místě. Máme na mysli případy těžké choroby, začala Marie. Velmi příjemné to bylo. Důvod, pro který přebudovala pokoj, je velkolepý, takže se mohla radostně naslouchat. Není-li třeba změny neodkladné, zařídí se ložnice až podle pokynů lékaře. Po této větě jsem posměšně syknul, ale jen kratičce, abych Marii nepřerušoval. Zbytečný nábytek odstraní se beze spěchu a zmatku, rovněž zbytečné koberce a záclony. Ve světnici buďtež mimo lůžko, stůl a dvě židle, popřípadě pohovka. Hodiny. Žena se odmlčela, abych mohl jmenované předměty vždy nalézt. Dvě umývadla s mýdlem a ručníkem čerstvým stále. Karle, my víc umývadel nemáme, přiznala nešťastně. Nevadí, Marie, čti dál. Vzrušeně jsem stal a začal přecházet pokojem, abych inventarizoval všechny položky. Stolek na pomůcky, teploměr, nástroje a obvazky,
Jeli jich třeba kbel na špinavé prádlo, jiný na odpadky a splašky, kalamář s inkoustem a pérem. Nevím, proč mě napadlo, že péro by mělo být černé a kvalitní a papír velkého formátu. Rozhlížel jsem se a nenalézal zatím. Nevadí, nevadí, mručel jsem tiše a vzrušeně. Čti dál. Dveře a okna nemají vrzati, podlaha se čistí vlhce, světnice se větrá hořejšími křídly oken, odstraní se tak zápach i prach, prostor se nevykuřuje. Jistě, že přerušil jsem ženu, buďme moderní, vykuřování patří už kamsi do minulosti. Přikývla na souhlas, ale nit nechtěla ztratit. Postel má státi tak, aby byla z obou stran přístupná. Má být i čistá, bez hmyzu, což zjistíme ohledáním lůžka v noci. Vypravena budiš třemi žíněnkami. Prostřední, která se nejvíce proleží, střídá se při přestýlání s druhými. Marie, vpadl jsem do čtení, kolik je v té posteli matrací? Karle, nepřerušuj mě. Já se ptám, kolik je tam matrací? Trval jsem úzkostlivě na dodržení postupu uvedeného v knize. Já si nehodlám ukrátit život jen kvůli nějaké madraci. Jsou tam tři, řekla odevzdaně Marie. Mlčky jsem poodhrnul prostěradlo a uklidněn opět usedl. Ano, zdá se, že moje ošetřovatelka dbá pokynů důsledně a podle možností. Čti, Mařenko. Stelouce hleďme, aby prostěradlo nemělo řas. Odstraňme všechny drobečky. Najednou jsem měl pocit, že žena v knize něco přeskakuje. Co chvíli se na mě podívala a pak se vrátila k textu. Ovšem, jakým způsobem o mě hodlala pečovat, měl jsem se dozvědět až později.